Ještě jenom. Kurva, to je jako kapra vodo. Za vaše mojem revíru. Počkej, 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 počkej. Tak takový kapra odjíždí. Povolně, že? On pojede úplně. To je borec, ty vole. Co to bylo? Ty vole. Já se trochu otočí. Vy jsi se otočil. Ty vole, jak jde tam... Kurva, nevím, jak asi jaký jsi tím tam byla, to oni říkám, to je sumec.